Do Prague Playoffs zbývají pouhé dva měsíce. Co všechno se bude muset stihnout a co pro vás konkrétně znamenají ty dva měsíce příprav? Tak já se budu soustředit jak na vlastně sestavu týmu do konce sezóny a do Prahy v rámci Prague Lions a zároveň se budu soustředit na to, aby jsem sice ještě nějaký závody absolvovala, ale aby jsem rozprostřela ty závody tak, aby to bylo pro Kečí a pro Sliho co nejkomfortnější a aby jsme přijeli v plné síle do Prahy. Na co všechno se mohou těšit diváci? Tak především si myslím, že je úžasné to, že v rámci Prague Playoffs se bude, nebo jezdci, kteří se toho budou účastnit, jsou jezdci, kteří byli na olympiádě, kteří vyhráli zlatý medaile, stříbrný, bronzový. Ta podívaná tam v rámci té špičky světové bude opravdu naprosto neuvěřitelná a vlastně bude to úplně poprvé, co takhle po olympiádě se bude startovat takhle vlastně v Praze a myslím si, že to bude jedinečná příležitost pro všechny. Jak to bude s českou účastí? My víme, že Czech Equestrian Team umožňuje opět mistrům České republiky start ve dvoujezdové kategorii. V té pětivězdové je šance, že uvidíme také další české jezdce? Je tam určitě šance, ale komunikace tady to bude až blíže k Prague Playoffs. Připravujete také speciální show doprovodnou pro diváky, která doplňovala ten sportovní program? Tady to se momentálně řeší, čekáme samozřejmě, jak to dopadne s různýma opatřeními, ale chceme samozřejmě divákům připravit co nejhezčí prožitek, ať to bude v rámci poznávání třeba různých jezdců nebo i nějaké show. Jsem si jistá, že to namixujeme tak, aby v rámci regulací a povolení to bylo všechno v pořádku, aby si to diváci užili jak sportovně, tak i měli třeba možnost, jak jsem říkala, se potkat třeba s různýma jezdcema. Z hlediska sportovního programu je ten model daný dopředu a jasný, tak jak to bylo předešlé dva ročníky? Je to tak, víme dopředu, jak to bude nastavené. Já se teda přiznám, že si pro jistotu ty pravidla ještě jednou přečtu, i když všechno zůstává při starém, aby jsme byli pořádně připraveni, ale tým tam je samozřejmě zase širší, je to jiné než v rámci jednotlivých kol globálky, jelikož tam bude vlastně tým skládat ze tří jezdců, který se budou počítat v rámci té soutěže. Takže to bude samozřejmě změna oproti jiným kolám v průběhu ročníku.